Čau lidi, já vás vítám u dnešního videa a dneska tady máme video o novém updateu, který byl za mě naprosto úžasný. Přibyl tady nový brawler 8-bit, nebo doufám, že se tak čte, pravděpodobně jo, protože jinak nevím, jak by se měl číst. A to není všechno, taky přibyl nový vzhled Piper, nebo jak bych to řekl, prostě vypadá jinak. A taky přibyly nové ranky, a to až po rank 35, když se tady koukneme do globálu a koukneme třeba na nejlepšího hráče světa, tak 25. rank můžete vidět. 25. rank je zelený, který se mi hodně líbí, a 30. rank je potom červený. Hodně mě zajímá, jaký je 35., ale jelikož to nemá ani nejlepší hráč na světě, tak pravděpodobně ještě nikdo 35. rank nemá. Samozřejmě přibyly nové mapy, myslím, že jenom jedna do Game Grab, která se mi popravdě i docela líbí, ačkoliv nemám rád sice Game Grab, ale líbí se mi. A pak, jak si můžete všimnout hned ze začátku, tak odstranili School Creek a odstranili určitě více map, protože přibylo 5 nových map. Oni přibyli jen 4. Já jsem si myslel, že 5, no. A je to Deserted Vertex, nevím, já to budu číst tak, jak se to čte, jo. Ta vypadá takhle. Potom Outrageous Outback. Neřešte tu výslovnost, jo, prostě řešte to, jak ta mapa vypadá, jo. Baron Bendles a Critical Crossing. Jako za mě jsou si ty všechny 4 mapy hodně podobné, jo, ale myslím si, že to nevadí, že jako vypadají docela v pohodě. A odstranili více map teda, ale teď nějak úplně nevím, jaké. Aha! Já jsem přemýšlel, co tady všechno řeknu, jo, School Creek jsem věděl, že odstranili. A teď mi došla druhá mapa, a to je Eye of the Storm. Tu taky odstranili. Ale ještě hodně zajímavá věc, je jenom 5 map na Haste, 5 map na Bounty a 4 mapy na Siege, a Brawl Ball map je teď hodně, a vrátili například tuhle mapu, pak co to bylo? Tuhle vrátili taky, no to je jedno, každopádně přibyly tady ty dvě nové mapy, pak myslím do Haste nebo Bounty jedna přibyla, do Bounty. A když dám leave a dám normálně takhle, tak vidíte, že Brawl Ball je jako třetí event a Haste je tam až jako čtvrtý event, takže já myslím, že je to hodně zajímavé, a nevím, jestli se bude střídat Haste, Bounty a Siege a bude samotný Brawl Ball, což já bych byl pro, protože Brawl Ball je můj nejoblíbenější 3v3 mod, takže bych to velmi ocenil, kdybych měl tu možnost hrát ho kdykoliv. A když koukneme ještě do shopu, tak asi budou i nějaké nové oferky za Starpointy. A jsou taky zase dva nové skiny za Starpointy. Taru koupím určitě, protože tento skin se mi strašně líbí. Zkusíme si to v try, protože vypadá fakt pěkně, jo. Tento skin se mi hodně líbí. Vypadá takhle. Mně se líbí hodně, jo, takže tohle si koupím určitě, protože tohle se mi líbí fakt hodně, tenhle skin, takže kupuju. Nice. A máme nový skin na Taru a je to Iris Tara. Zajímavý název. Popravdě mně se líbí teď ta nová normální Piper více než tady ta, ale no, je to pořád jenom 500 starpointů, to mě nezabije. Koupím si i tohle. Pecka. Máme i Pink Piper. A Big Box kupovat nebudu určitě.
Já si to koupím, jo? Já si to koupím. Ale chci koupit ten Megabox. Ukážu vám, co mi chybí za Brawlery. Pokud tam bude 6 karet, tak to bude úplně bombový. Ale jako, jako nebudu vám kecat, myslím si, že ne, jo? Ale ještě než to otevřem, tak bych vám chtěl moc poděkovat za to, že náš klub se strašně zaplnil, no to asi není úplně správné slovo, ale myslím, že než jsem vydal video pozvánka do mého klubu, tak nás tam bylo 18, teď je nás tady 60 a mám pocit, že jsme i někde v lokálu, byli jsme 220, když jsem se naposledy koukal, 219 jsme, no tak to jsme se teda moc neposunuli. Abych to už nezdržoval, půjdeme koupit ten Megabox. Já jsem to odkryl. Je tam 5 karet. Jo, doufám, že padnou powery na 8-bita. A všeobecně prostě na brawlery, které hraju, protože šetřím nějaký opening, nevím ještě, kdy ho udělám, ani z kolika boxů bude. Ale chci ho. Ideálně, aby jako poslední padl 8-bit, aby tam bylo co nejvíc powerů na něj. OK, Piper. Ale zase, aby vůbec padl, jo? Takže, Dynamite, prosím. Tohle byl hodně slabý Megabox. Jako, koukejte, nejvíc tady padlo 30 powerů na Daryla. To je jako, to je docela slabý, jako. Já přemýšlím, že bych koupil i ten Big Box, ale... Myslím si, že větší šance tam nebude. Tam nebude větší šance, než... v normálním Big Boxu, takže to kupovat nebudu. A nebo víte co, já si to koupím, jo? Já si to koupím, nebudu řešit to, že tam nic nepadne určitě. No a jeden ticket. No jako... Já jsem doufal, že padnou powery na 8-bita. Kolik stojí ty powery, no? Hele, stojí 70, já mám 70 gemů. Já to koupím a dám to na 8-bita. Tak, ale teď mi došla jedna, jo, dobré, doufám, že na něho máme coiny, jako na ty první levely určitě, ale jo, dobré, tak jsme ho dali až na 5. S 8-bitem dneska hrát určitě nebudem, necháme si ho na příští video. Za mě tohle byl úplně boží update, jako fakt top. Za mě je to ještě lepší update, než byl ten minulý, jako kde přibyl Tick, Starpointy a... podobné věci. Ale jako hodně se mi líbí tenhle update a 8-bit, ten je prostě top. Úplně frajer, to je prostě. Já už tady jen přemýšlím, jak bych tohle video ještě dál natáhl, ale já už fakt nevím. Takže se s váma asi rozloučím. A jako... co mě fakt mrzí je to, že už máme jenom 2 megaboxy dokonce to. Že už máme jenom 2 megaboxy dokonce Trophy Roadu, takže teď budu kupovat možná každou oferku za Starpointy, kde bude megabox. A pokud se vám video líbilo, určitě dejte like, pokud jste nový, dejte odběr, sdílejte tohle to video. Já se s vámi loučím a u dalšího videa čau!